Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dnes si otevřeme dva boxy Upper Deck Ultimate 2020-2021. Po Upper Deck Premier tu máme další takovou high-end sérii. Je to Upper Deck Ultimate Collection 2020-2021 a v boxu se nachází pouze 4 karty. Je to zase box o jednom balíčku a z těch 4 karet by měla být jedna řadová, která může být ještě paralelní a pak by tam měly být 3 hity v podobě jedné rookie memorabilie, jednoho handsigned podpisu a jednoho hitu navíc. Může to být buď další podpis memorabilie nebo insert Ultimate Introduction. Stále se nacházíme v ročníku 2021, takže jména jako Kaprizov, Lafreniere, Štycle, Jason Robertson a podobně jsou ta nejžádanější z této série. Ten základní set se skládá ze 100 men, kde 25 men tvoří legendy jako Wayne Gretzky, Mario Lemieux, Dominik Hašek a podobně, opravdu velká jména, které se dají vytáhnout i na podpisech, je to velké lákadlo. A pak máme 100 nováčků, které jsou rozděleni na dva týry, a kdy v prvních, myslím, 89 je do 299 limitovaných a pak je 11 vybraných těch nejzajímavějších men, to jsou ty tier 2 a ty jsou do 99. Opět zase existují paralelní verze. Jak jsem říkal, existují Ultimate Introductions, to jsou takové poloplastové, vlastně ten plast je po povrchu, krásné inzerty nováčkovské, které se také opět skládají z paralelních verzí a i z podepsaných verzí. Mohli jste vidět třeba u Mario Kickers vytáhnout krásného černého 15-kového Kaprizova, něco takového by bylo super. A další karty tam jsou různé memorabilie, Ultimate Access jsou s krásnými fotografiemi, NHL Legacy a podobně, jsou tam různé podepsané pače a podobně. A největším lákadlem série Ultimate jsou samozřejmě shieldy, co jsou vlastně ty loga z dresu NHL, které mají hráči tady, a ty karty jsou jedna z jedné, jediný kousek toho daného hráče na světě. Mohli jste vidět už nějaké vytáhnout v České republice, což je fajn. To by bylo úplně úžasné, kdyby se něco takového povedlo. Nicméně velká očekávání nemáme, protože, jak jste mohli vidět v premiérech, jsme vytáhli parádního Kaprizova, pro kterého si přijede nový majitel už zítra sem k nám na návštěvu. My teda se spokojíme s málem z nových Ultimate. Přijel Honza Zivo z Prahy to otevřít spolu se mnou, tak se jdeme na to mrknout. Tak spolu se mnou je tady Honza Zival. Ahoj, zdravím všechny. Který přivezl šťastnou ruku, doufám. Šťastný dvě jsem přivez. Šťastné dvě ruce. Tak se na to podíváme. Opatrně. Jestli se nám bude stále dařit. Nebo už konečně se vrátíme do starých kolejí. Tak potom úspěchu v premiére, jak si myslím, že by to chtělo navázat trošku něčím, ne? Tak, já se tak pokusím dát. Slušně rozbalovat. Měla se tady vidí, proč to dávám dokonce, možná tady. Tak chci rozbalit opravdu bezpečně. Takže to dám zase bokem. Ne, dobře. Za přítomnosti státního notáře je vše v pořádku. A teď nevím, jestli bude stačit. Tohle stačit nebude, takže dáme klasický nějaký kartonek. Jsem zrozen pro karty. A já si teda vezmu řadovou kartu a takhle vypadají řadovky letos a moc se mi líbí, hlavně že tam přidali to logo toho o Ultimateu, vypadá líp. Tohle je teda Andrej Svěšníkov z Karoliny a i ten stav vypadá dobře, ono vždycky na tom světle se neodhalí všechno. Ale třeba loni ty Ultimatey nebyly nic moc. Takže jinak řadovky jsou číslovaný do 249, to už spousta z vás ví. 149. Potom jsou ještě rookies a ty jsou číslovaný 499. Ty kdo? Můžete? Dobře. Tak, já tady mám první lepší kartu. Máme tu podpis, wow. Je to Alexis Lafreniere, je to Ultimate Introductions podpis, takže auto. Je to nečíslovaná, nelimitovaná karta, ale myslím si, že... Tak jo, myslím, že tohle splnilo očekávání. No, s rukou Frouška Devils úplně ne, ale myslím si, že pro spoustu lidí je to super. Skvělá karta, v dobrém stavu, není poškozená, perfektní rohy. Tyhle bývají to, jak jsou poplastovaný, tak maximálně nějaký škrábaný. Oni jsou uváděni ještě jako acetate, to znamená jakoby plastový, takže by měla být dobrým. Tak, to je teda už něco.
trochu slabší, ale pěkná jersey. Je to NHL Legacy Buffalo Sabres, je to Sam Reinhardt. Pěkná karta. Tak, já uzavřu první balíček. Mám dneska štěstí. Tak, tohle je NHL Access. Je to Access, Ultimate Access, je to jersey karta. Výhodou těchto karet jsou, že jsou tam krásné fotky. Uh-huh. Něco jako jsou na kanvaskách, hodně podobný. A David Pastrňák za Boston. Super. Super trefa, super stav. Mně se líbí i to fotky, že tam ten druhý pán je tam jako uzbořil. Jo, víš, to jsem si nevšiml. Jo, je tam Kuba. Takže to máme český duo na jersey kartě Ultimate Access. Super, no, já myslím, že pěkný. No, Lafreniere je krásný, Pastrňák. Paráda, takže jdeme se mrknout na ten druhý boxík. No. Takže teď už jsem spokojený, už se musím bát. Uvidíme, co bude vzadné. Já zatím ne, já ještě třeba čekám na, ještě na jedno jméno, tak uvidíme. To by byl sen, co? To by byl sen, ano. Druhý kousek. Krabičky jsou taky krásný. V kanadských bejcích můžete vidět taky krásně roztrhnout vždycky. Teda, koukáš, jestli je tam široká nebo není? Koukám, že tady máme o jednu kartu navíc. Jo. Nejsou tam 4, ale 5 karet, takže to by mohlo být zajímavější trošku. Takže první je Ultimate Introduction, to je základní varianti. Ruky se Nikolaj Knížov ze San Jose. Tak já mám... já mám... Hledovku s podpisem. Já jsem viděl totiž Edmonton. Je mi to jasný, že jsi čekal jiný jméno, ale je to Tyler Benson. Je to Ultimate Rookies Auto, limit 299, tohle je číslo 174. Opět krásný stav, podpis moc pěkný, takový. Za mě dobrý, už jsem viděl horší. No, ten hráč, no, myslím si, že ale... je vydávaný všude za Edmonton. Tolik, no. Já jsem si to posunul pěkně daleko. Takže tady máme už lepší podpis, podle mě aspoň, když je to Calgary, tak je tady samozřejmě nechybí zubní chráníč Matthew Tkachuk. A vlastně v signature variantě té řadové karty. Super, hard podpis Matthew Tkachuka. Já to mám základní jersey, to je Ultimate Rookies Gold jersey, je to uváděný. Motorní vlastně gold jersey, je to jerseyna 649 a Morgan Geeky za Carolinu. Super stav. Máme štěstí na ten stav. Jsou pěkný ty karty. Nepoškozený. Viděl jsem jich hodně. Tak a poslední kousek je ta stejná karta. Řekl bych trochu lepší hráč. Alexander Romanov a z Montrealu Canadiens. No. Na dva boxy, tři podpisy. Jo, podpisy špatný. Fajn, ten Tkachuk je dobrý. A asi kdybychom otevřeli jenom ten druhý box, tak by byl malinko zklamaný. Otázka zase, kdyby byl asi kdokoliv jiný než ten Benson z těch nováčků na tom podpisu, mohlo to být zajímavější. Jako podpis Tkachuka dobrý a ten Lafreniere, to je nic, no to je v pohodě. To jako... no, celkově to hodnotím dobře, no. Tak je dobrý, no. Já Honzovi děkuju, že přijel se tady účastnit tohoto breaku. Já děkuju za pozvání. Za šťastnou ruku a já se na vás budu těšit u dalších videí. Mějte se fajn, ahoj. Ahoj. Tak to bude Upper Deck Ultimate Collection. Myslím si, že se opět dařilo, i když ten druhý box byl malinko slabší. Nicméně nemůžeme si stěžovat. Každopádně až vlastně při natáčení tohoto videa, až po rozbalení jsem zjistil, že podpis Alexise Lafreniera není pouhá autovarianta, ale je to varianta toho Ultimate Introduction Showcase, která je na rozdíl od těch základních rookies 2020, a vkládána v poměru 1:100 boxům. Na této Ultimate Introduction Showcase je pouze 8 hráčů, takže cena této karty by měla být dost vyšší než té základní podepsané. Nedáme ji tedy do aukce a opět počkáme, až se ceny malinko ustály. Vystavíme ji jako kup teď za vyšší cenu a budeme čekat na nabídky, pokud se zase stejně jako u Kaprizova objeví zájemce od nás z webu, tak budeme jenom rádi. Ostatní karty samozřejmě budou již od zítřka na webu formou aukce od 25 korun můžete získat třeba podpisovku Matthew Tkachuka a podobně nebo jersey
Davida Pastrňáka. No a já jsem teda spokojen, my si dáme soutěž, kdy můžete pod každým videem soutěžit o box. Tento měsíc soutěžíme o box u Peachy Hobby 2021-2022 a má dnešní soutěžní otázka zní, která ze zbylých karet, kromě toho Lafreniera, se podle vás vydrží za nejvyšší částku. Sám jsem zvědavý a budu se na vás těšit u dalších videí, hlavně u pořadu 22 minut. To je ode mě pro dnešek vše, mějte se fajn, ahoj. We'll be right back.